Dobré ráno. Jdem zase hrát Kingdom Come. Dneska bych chtěl splnit ten quest od bylinkářky. To by bylo fajné a nevím co dál. Uvidíme, jak mi to všechno vyjde. Mám toto vraní oko, tak vyzkouším nějaký něco z toho udělat. To jsem udělal už. Tak jo, co potřebujeme? Tak jestli si olej, hrz měsíčku, hrz rulíku a hrz vraní oka. Dej hrz vraní oko jednou otočkou nad měsíček. Dobře. Tím pádem olej první. Olej jsem ještě nepoužíval, co se nepletu. A nic k tomu není? To mám dokončit? Už nevař. No tak hádám, že asi ano.
Přetížené, jo. Jídlo nějaké máme, co bych snědl. Pak mám v plánu, až dokončím ten quest, zajít za Bernardem, ať mě naučí více bojovat s mečem. Docela se mi to hodí. Pozdrav, Bůh. Můžu tu? Určitě. Na jak dlouho? Jen přesně. Ale... Tady. Bude. Měj se pěkně. Anorektik? What the fuck? Sakra, mám hlad. Hmm.
Pánbů pozdrav. Scháním místního štolbu. Jestli není ve stájích, tak nevím. Půjdu s tebou. No, tak já budu muset počkat, až se to probere, I guess. Co mi zbývá? Tak kde jsou další? Ach jo, mamma mia. Hele, co tady děláš? Pěkně se vytrať, než tě vyprovodím. Potřebuješ něco? Haló, je tam někdo? Co pak se děje? Slyšel jsem o čarodějný masti, co máte od kořenářky. A to jsi slyšel kde? A co je ti vlastně potom? Jdu od Gertrudy. Gertruda? Co ta chce? Nezaplatili jsme jí dost? O to nejde. Ale bojí se o vás. Mast je prý nebezpečná a nemáte dělat kraviny. Díky za starost, ale jsme dospělí ženský. Umíme se o sebe postarat. A co děláme v noci v lese, to je naše věc. Hej, kdo seš? A? What the fuck, what do you mean?
Dobrý den. Tak hodně štěstí. Ty vole, nedá pokoj. Slyšel jsem o čarodějný masti. Co? Kdo ti to pověděl? Ptal se potom někdo? Jdu od Gertrudy. A co povídala? Chtěla přidat k masti ještě něco navíc? Ne. Bojí se, co s ní uděláte. Je dost nebezpečná. Z žádných čárů nikdy nevzešlo nic dobrýho. A z modlení snad jo? Víš vůbec, kolik let jsem strávila při modlitbách na kolenou a pak přijdou ty psi uherský a zabijou tolik lidí ve skalici. Čekala jsem děcko. A potom? Samou hrůzou ze mě vyšlo mrtvý ven. Jestli nepomůžou čáry a kouzla, tak už nic. Neděláme nic špatného. Zajdem v noci sami do lesa, ale nikomu neuškodíme. Radši ti nic nepovím. Ještě bys to proti nám použil. Tak zase zpátky za tu druhou. To mě baví chodit takhle sem a tam, ty vogu. Velice příjemné. Čekám, až se probere ta ženská tvém bytě, vole. Kurva, už mě sereš. Tak čo? Haló, kdo je tam? Co to bylo? Asi nějaká kočka. Mě nebaví vůbec. To je vole. Fakt čeká, než se ty postavy proberuje, fakt horor.
Takže se vylomit zámek. Co dělá Richtář, kurva? Jo, bylo ofus. Dobrý den. S tebou. Hora. Slyšel jsem o čarodějný masti. Vážně? To by mě teda zajímalo, kde. A co je ti vlastně potom? Jdu od Gertrudy. Gertruda? Co chtěla? Další peníze? Nejde o prachy. Má o vás strach. Ta mast je nebezpečná. Mám dohlídnout, ať neděláte blbosti. Jo, říkala to. Ale že by to bylo až tak vážný? Jestli má opravdu strach, tak ať za náma přijde o půlnoci na rozcestí. Ale nikomu ani muk. Čau, čau, Karle, nazdar. Nazdar, šéfe. Co? Jsem tě neviděl, ty vogu už ani nepamatuju. Jak se daří? Jo, tak to jsem asi už čekal u tebe. To mě ani moc nepřekvapuje. To mě vůbec nepřekvapuje, Karlo.
Taky pain in the ass, ty vogo, ta logo střelba. Zvyšuje se mi vůbec XPčko z tohohle, že to střílím. A to máš za chvíličku to DLCčko už tady, ty vogo. No, veš, to mi dobré. Boj. Musím se kopnout, jestli mi to něco dá. Nedá. Jakmile se zítra hitne půlnoc, tak to začne, jo. Jasně, jasně. Obdivovat. No. Tak, it is what it is, no. Asi odhádám, že ty fronty tam budou šílené, no. Ale... to tak vždycky už asi je. Ty jo, já si řekl, že by to možná bylo udělané, takže bych tu přišel a mohl bych tu mít tu možnost, že tu před... že tu počkám do té půlnoci, ach jo. Kolik je? Co s tím budu dělat, kurva? Já zase tohleto blbovina. Pět hodin ve frontě, ty vole, no, to budeš mít dobré. To si užiješ. To už ani pak nebudeš mít chuť hrát to lolko, ty vole, s takovýhle. Mám tu nějaký trofeje. Tak ukaž. Těch je, kluku. Ty seš jak chodící rána boží. Ty nevím přesně teď, co myslíš, neviděl jsem to. Protivníka bolestivě zraní. Nemůžeš ho jen tak hlava nehlava roubat. Potřebuješ techniku. Jenže použít speciální úder není jen tak. Neexistují zázračné útoky, které se naučíš a vyhraješ souboj. Musíš tu techniku zapracovat do svého boje. Zatlačit protivníka do nějaké situace a pak zaútočit. Viděl jsi? Útočím zhora. Pak seknu ze strany a rozmáchnu se dole. Čekáš ránu ze spoda? Ale já protočím meč a trefím tě rubem. Ještě jednou, braň se. Tak, teď to zkus ty. Zaútoč zhora, pak zprava a pak sekni. Údery musí jít rychle po sobě. Jak jeden trefí, hned dáš další. Tu posloupnost musíš udržet přesně, jinak to nevyjde. Sek zhora, sek zprava, sek ze spoda. Pojď. To bylo ono. Ještě jedno. Ne, musíš mě třikrát zasáhnout do těla nebo do boku. Třikrát. Zkus chytit rytmus. Jak jedna rána trefí, změň zónu a hned útoč dál. Nesmíš zastavit. To bylo ono. Zkus to ještě jedno.
A co já to kouknu sekundu. No, tak... To není zrovna to, co jsem chtěl vidět, ale dobře. Bromíku, jdi do prdele. Ty vole, já nevím, jestli takhle vydržím, Karle. To je moc na mě. No, ale on spí, ty boga, no. Jasně. On ale vůbec nechápe. Ty vole, ten je úplně mimo, ten je jako já, když se probouzím. Oh, shit. Zkus chytit rytmus, jak jedna rána trefí, změň zónu a hned útoč dál, nesmíš zastavit. Dobře, podobných technik se můžeš naučit s každou zbraní spoustu. Cvič a trénuj. Díky, Bernarde. Mistrovské výpady, co to sakra je? Myslím, že základy boje zvládám. Nauč mě něco složitějšího. A s jakou zbraní jsi takovej odborník? Jsem dobrý s mečem. To si nějak věříš. Ale proč ne, vyzkouším si, co umíš. Když se osvědčíš, naučím tě mistrovský kousky. Připraven. Postav se támhle, vem si zbraň a bojuj. Když budu mít pocit, že ti to jde, naučím tě pár triků. Že to budu, jo? To je nějak, nějaká pože... Stačí! To nebylo vůbec špatný. Dobře, vypadá to, že přišel čas na druhou lekci. Tak, naučím tě to nejdůležitější. A to je co? Dobře, poslouchej. Je dobrý, když dokážeš zaútočit. Je dobrý, když dokážeš odrazit útok. Ale nejlepší je, když dokážeš oboje najednou. Mistrovský útok je, když protivníka současně odrazíš i trefíš. Zaútoč na mě, ukážu ti to. Viděl jsi? Jedním pohybem odrazím útok a sám zaútočím. Takový technice se nedá bránit. Chce to jenom dobrý načasování. Musíš blokovat přímo do útoku, sladit svůj pohyb s protivníkem. Jedna elegantní technika a je dobojována. Dobře, a jak? Zkus si to. Budu pomalu útočit a ty se brání. Pěkně. Velmi dobře. OK. Tak to je super. To jde. To jak jsem dobrý.
Jsem dobrý. Sekundu, píšu něco z práce. Tak to nevím ani co jak odpovědět. Dobře. To je kořínek, jasně. Mezitím jsem jako tady udělal pár menších těch. Pár menších pokroků, co se týče hry. Ale neudělal jsem nic jako z main questu skoro. Mám dotaz. Jaký je mladý pán Ptáček? Za pár let tu bude pánem. Pan Hanuš je jen jeho poručník, než bude plnoletej. Zatím si spíš užívá, ale asi nic zajímavého. Nemyslím, že je úplně hloupej. Jak se žije v Ratajích? No, než se tu objevil Zikmund a hned potom... Včera vyšel ten Wukong. Tak jsem se na to na chvíličku koukal. Hele, poměrně fajn, vypadá to zajímavě. Birkstein je pěkný hrad. Dovolen? Ale asi jo. Asi jo, pravděpodobně. Ne, že by mi to nějak moc vadilo. Nevíš, pane, kdo jsou ti Zikmundovi vojáci? Říká se jim Kumáni. Náš pán povídal, že utekli do Uher před Mongolama a usadili se tam. Jsou to pastevci a výborní jezdci. Ještě nic Vukonka neviděl? Je povedený. Jenom co jsem tak pochopil, tak je to docela velký boss rush, což ne, že by to bylo něco vážného, ale... Jaký je Han? Nestěžuju si, umí zjednat pořádek a dělá to s humorem. Díky, to je všechno. Což je poměrně fakt maličko, jenom. Takže já jsem to nevěděl, já se o to nezajímal nějak moc, o tu hru samotnou. Naučíš mě, jak se líp bránit při boji? Jistě. Chtěl bych se napřed musíš Rád bych si... Dobrá, Já jsem to jakože nevěděl, já jsem se jako moc nezajímal o to... O tu hru nějak moc nezajímal. Takže ne, já jsem to nevěděl. Ale určitě to je zajímavé, no. Určitě bych si to někdy koupil. Buď až budu mít další výplatu. Ano, vlastně, že se počkám na slevu, ale sleva bude daleko, takže pravděpodobně, i když, no, asi počkám na tu slevu, když to bude daleko. Je. Ale to jsem jako takhle viděl, tak první kapitola té hry je poměrně lehká, ti bosové tam jsou poměrně lehcí. Ale ta druhá kapitola, no. Ta už prý je docela těžší. Playboy. Jo, jasně, chápu. Chápu. Co teď budu dělat, ale? Tak se tu zabavím. Udělal jsem ten quest s tím farářem. Vyšlo mi to, v tom kostele mi to vyšlo, asi mi všechny přemluvil. Dobrý den. Ty vole, ty tady máš pěkné hovno, kamaráde.
ale povedlo se mi ho přesvědčit toho faráře, ať mi to řekne. Takže já jsem to prakticky mohl i skipnout, kdybych chtěl. To mi přijde docela vtipný, že tohle to můžeš udělat. Ale ještě jsem nešáhl ani na kostičky. Já na ní šát nebudu. Kostičky jsou hřích. Rád bych probral. Stačí tolik? To zní zaj. Tohle beru. Jinak nemám co bych úplně řekl, co se týče Kingdom Come. Stalo se mi tu pár bugů, pár píčovinek, ale... Hele, to je prostě experience, co k tomu patří. Prvně se mi stalo, že jsem někde cestoval, tak mi napadly nějaký ti labkové nebo banditi nebo takhle, tak si říkám, jo ty pičo, co určitě zvládnu. Vyletěli tam na mě 4 ty ze psem, vole no, přežil jsem tak na 10 sekund. A byl jsem rád, vole. Z druhé strany. Takže čekám, až konečně dostanu toho psa. Nevím, kdy ho dostanu, ale vím, že ho můžu dostat. A normálně tady chodil kámoš, teď často. A díky tomu, že já to tu hraju, tak jsem mu přesvědčil si to koupit za plnou cenu prostě. A hraje to neustále, protože to taky začalo bavit. Což je dost super. Action, chain reaction. Jo jo. Chtěl bych. Aha. Dát se trochu do pucu. Vykoupat se a... Jak si přeješ? A peníze... Dobře. Uvidíš, že budeš nadmíru spokojený. Přesně ty vole, přesně. Co je strašně vtipný. Nová aktivita, tady něco máme, jo? A mě to asi ale nezajímá, nebo můžu to tam kouknout aspoň. Co máme? Zvísni? Ne, jen má dům blízko. Nenašla by se u tebe nějaká práce? Moc ne. Leda bys byl ochotný trochu riskovat. Co tím myslíš? Jak jsi asi všim zpracovávám kůže. A ty můžu kupovat akorát od mistra lovčího. Lovit sám nemůžu, dávaj si tu na mě sakramentský pozor. Ale ty bys mohl. Myslím, že by Hajnej neměl zrovna radost, že mu lovím v revíru. To by neměl, kdyby tě u toho chytil. Hele. Vykoupím od tebe za dobrou cenu cokoliv, co mi přineseš. Ale občas mám sjednaný obchod a potřebuju něco daného. V takové situaci, když mi pomůžeš, tak ti zaplatím navrh a když mi pomůžeš víckrát, třeba ti něco naučím. A co bys mě naučil, prosím tě? Potřebuješ nějakou... Potřeboval bych kůži ze statního srnce. Jeden bohatý kupec si to chce dát na zeď. Jako by mu někdo věřil, že ho ulovil sám. A Bůh tě opatří. To asi jde, no. To asi jde. K tomu mám pér, který je naprosto crazy. Že ty, když najdeš
boží milost, nebo cokoliv, nebo nějaký obraz, nebo takhle, a budeš to obdivovat, tak dostaneš dostaneš to výřečnost plus 2, nebo plus 3, což je naprosto crazy. Jo, to je nějaký quest ještě. To je hodně, to je extrémně bastit. K tomu já mám teď výřečnost 11. A tomu mám strašně plno věcí k tomu. 3 plus, když mluvím s normálním člověkem. K tomu mám tu empatii, což je naprosto taky super. Že ono ti to ukazuje, co mají za staty. Jak výřečnost, tak charisma a tu sílu, což se strašně moc hodí. Strašně super to je. Ale to se dalo čekat, no. Jaký je čas? Čas, chci prosím. Ještě se nějak zabavím. Ale dost si užívám upravit ty zbraně, to je strašně super, to mě baví. A vaření lektvaru je strašná zábava. Alchymie, no tak samozřejmě, že pro tebe alchymie je fun, že? Samozřejmě. Jaké to překvapení. Já ti dám more na budku. Ty vůbec, co to je? To vůbec sakra znamená, Karle. Je fetko jedna. Je mi jasné, že jsi učil tu alchymii kvůli tomu, aby si mohl udělat svůj vlastní... No... Svůj vlastní, ty bude zboží doma. Snad ti budu... Sázavský mi... Jo, taky mi jeden prodal. Ale u mě nepochodíš. Dobře, zaplatím. To ti věřím, ale... To bych nejdřív musel vědět, kam jsem ho dal. Ty píčus. Ztratil jsem ho, hochu. A abych pravdu řekl, myslím, že ten poutník byl pěkný mizera a podvodník. A že je to jen bezcenej šunt. Tělovku nás, jasně, jasně. Jasně, to si říkej někde jinde. To si říkej někde jinde. Střeba s lukem, ale to je něco jiného, to mě nezajímá. Štít obyčejný, já nepoužívám shieldy. Fucking pathetic. To už asi já neopravím, že? Musím zeptat. Naschle. 87, ty čuráku! Rád bych se pobavil od... Souhlasíš? No, na to už by... No vidíš, že... Ty piču. Ty vole, já jsem ale mluvílek. Já prostě vím, no. What the fuck? Ježi, to nečervené. A k tomu Epiku strašně divně fungují ty achievementy, co se týče některých her. Už bych měl tuhle dobu dostat pár achievementů, a vůbec se mi nedostal. To je trošku divné, ale
It is what it is. It is what it is. Jo, mama, ono má, má to ty achievementy. Všechny jako je jako na Steamu, jestli se nepletu. Jo, že u některých her ten Epic ty achievementy má nějak zabugované. No tak samozřejmě. Šťavená. Tady čurak. Ha? Kde je to léčko? Nic není. OK, to je divné. Ale zastavil jsem se na muchomorku, takže bych sebral muchomorku aspoň. Ubo. Nice. Tak jdem dál. Pocesný? To není on, co děláš? To nikdo není. OK, braško mila. Ježiš. Ale jako nějak mi to moc nevadí. Ale kámoš si to koupil. Koupil si to právě kámoš na Steamu kvůli tým achievementům hlavně, no. Ale to je maličkost. To jsou maličkosti už. Kolik hodin? Já budu muset počkat ještě. Ty počkej, co to tam je, kurva? To co se tam vaří? Co to kurva je? Já nemůžu... To mi stačí, vyhrál. Stačilo ti to? Prosím, ty reškou k verziu, takhle. A co s tím jako uděláš? Ta vyspaná huba ten prsten stejně někde ukradla. Žádný výmluvy. Tady. Dostal s naložen... Ano, pane. Ty jsi ho pustil? A máš, co mi ukradl? Mám. Děkuju. Děkuju. A teď co je ten kouř, ty vole, kde to bylo? Ježiš. Co to bylo za kouř, kurva?
Tak, to bylo absolutně crazy. Oni už tam jsou? Tady není ani půlnoc, kurva. Jak to, že už tam jsou? A tak dám, no. Kde mám ten loot, skurvený? Jo, tamhle jsou. Můžu sejvnout? Ale nemám sejvovat se, kurva. Víš co, ale já potřebuji ten dopamin toho zvuku těch achievementů, že jsem nějaký dostal, víš co? Jak to byl ten quest? Mám je pronásledovat, nebo se nesmím jako to? Vole. Co to pokud chtějí v té práci? Jasně. Kozmík. A teď Epic měl zadarmo třeba jednu Metroidvaniu, kterou jsem si chtěl zahrát, takže konečně jako se mi nabídla ta šance, že se mi okamžitě joinknul. Ale Epic to má zvláštně udělané, to ty DLCčka na Kingdom Come. Ty si musíš koupit celou tu edici speciální na ty všechny DLCčka, ne po jednom. Což je poměrně na hovno. Pro mě všechny DLCčka určitě nezajímají. Tam nějaký? To asi jo, ale zase se mi jako fakt prostě nezajímají všechny ty DLCčka. Jediné, které by mě zajímalo, je prostě stavení té vesnice. Ty vole, jak daleko ještě? Kam vůbec jdou? Oni prostě to obešli takhle a vešli na tohleto místo. Ty pičo. To je zase toto. Co dělají?
Halo? Kam jdete? Já vám přísahám, pomysl, jste teď patky do vesnice, já končím. Ach jo, to je zase den tohleto. Ani do vesnice, píče. Ne, fakt nenavím tenhle styl questu, kdy musíš chodit za postama, které jsou pomalejší, ty vole, než já. Ach jo, ty vole. Pane Vávro, co se tím chtěl naznačit? Ty vole, to já seru, jako fakt ne. To je quest na všech ty peníze, vole. Ty vole, tak to se asi seklo ten quest. Protože ty máš je pronásledovat do lesa, oni v tom lese byli, oni se vrátili zpátky. Takže what the fuck. Jakože what the fuck. Ach jo, ach jo. Co ty si tak nějak dělal celou dobu? Hrál si něco, nebo spíše se nedělal nic? Já jsem bavku. Tak to je super. Tak to je super. Já jdu chrápat. Vtipné, že ten film
Bylo naprosto píčovina, ale stejně se díky tomu ty lidi zahrajou ten Borderlands. Je mi to jasné, já to chápu. Kde je Terezka? A tady seš. Zdravím, Jindro. Jak to vlastně dopadlo s tou domluvenou prací? Udělal jsi, co jsem po tobě chtěla. Ale stejně je Stonky vdova. Ani peníze nepomůžou, když to není boží vůle. Jsem nechtěl peníze. Co teď? Tak ty nedáš pokoj, co? Ne. No, tak já si to rozmyslím. Já mám teď hrozně moc práce. Ale jinde bych šla moc ráda. Zastavíš se zase za mnou? Jak paní? Ty šašku. Ha? Teď si říkala, že minulo, že se mám za tebou zastavit. Ale... Říkala jsi. Já si myslím, že ona mě jen vojebává. Je klasické ženské, am I right? Taky nevím. Jebat! To řítit! Čurak pojeden. Co děláš? Kurvo jen. Tady jsem. Sakra. Já nerozumím vůbec, jak jako mám udělat ten OK, to byla rána. Kurva. Jaké to byla co za otáčku, kamaráde?
Píča, nerozumím. Mám tu nějaké to? Sám nemůžu léčit, no. Ty, já nerozumím. Co dělá? Ale já blokuju, no, píče. GG, jako ne. Tak co? Jak to? Co? Já mám teď hru... Jak pa... Ach, piče, nerozumím, to bude muset s tému hlavně, když to má shield ten mag. Jo, prdele, s tím serem je to. To mi dosere. Ale to by ho, ten Borderlands film je tak špatný, až ho kvůli tomu miluju. Nerozumím tomu myšlení Karle, ale... Když myslíš. Prostě, už se mi to vysvětlo s tím Morbiem, já rozumím, ale jde to mimo mě. Já se nezasměju, prostě, jak když poznám, že ten film je špatný, tak nevím důvod se kurva ani smát tomu. Mají tu dřevorubce nějaké jídlo. Samozřejmě, že mají. Když tam prostě najednou ten ten od normy řekne. Aha, no. Hádám, že jdu správně? Možná. No, to je v prdele. Cinema, neboli. Cinema. Že to bylo rozdvojení, nebo se mi to zdálo?
se mi zdálo. A miluji to. Zajímavé, to nevím, jestli nebudu pokračovat dalším rozdvojení. Já to asi bych takhle nebral. Tebe pokračuji na křižovatku. Jo, všiml jsem si. Nějak jsem si to všiml. No jako můžu to udělat, ale to potřebuji na to. Já potřebuju hlavně... Oh, tu je fast travel. Not bad, ne. Not bad. Tak já tam půjdu večer. Otravím jim tam to jídlo. Pěknou vodu hlavně, mám ten jed, takže můžu. Já mám tu zhubu. Já mám tu zhubu, což je prakticky zabije. Easy, Alkane. Koukneme se do té rovné, proto jsem byl a udělal jsem tu jeden quest, jestli tady už se něco zlepšilo. Život. Měl bych sehnat něco k jídlu, začínám mít hlad. No jo, držubu. No, když říkáš, Karle, ale já bych takový určitě asi nejsem. Já na to vůbec nejsem. Jindro, to jsem rád, že jsi k nám našel cestu. No. Ty nemáš faráře, ty vole, tady by měl být farář, jak to, že tu není? Tady vole, vždycky není nikdo, jak to? No to já vím teda, proč to nikdo není. Proč to není ten farář, kurva? Skoro za lístek. Já ti nevím. Že bych se asi jako trošku cítil, že to špatně, že bych jako uvěsnul tolik pár korun za to, ale maličko zase. Uctivě. Můžem obchodovat? Jasně, má. Jestli 80, no, tak to si fakt pěkný čurák. Rád bych se pobavil o té ceně. Souhlas. To je málo. Jo. Tak už začíná noc. Tak se můžu dostat. Uvidíme, co předvedu.
Jet bych měl mít, takže by to mělo být v klidu. Most. Ten hodně usnadní přechod náspu. Před i za otevřený prostranství, ale útok by byl nejrychlejší. Příkop. Překonat ho by chvilku trvalo a není krytej přečípama. Oh, jak nasrané ho tady. Co děláš, Indro? No tak, je asi dobré, že si se tím pádem aspoň užiju. I guess. Mito Karso, gotrujt mi jelut lvek, sem mi dogodit. Ok. Jak svině? No říkám, tak to je good for you. Co dělá ten Henry, tyba neumí chodit normálně? Čurák, blbej. Kdo vůbec ne? Tak je ten tábor tím pádem a to je taky. Proč? Nerozumím. I pár chlapů by ji dokázalo dlouho udržet. Jo takhle, no tak s tím jdi do prdele i ty, no jako. To je jedna věc. O, on si mě všiml. O, super. Kamo, sorry, jako jo, ale vole, jestli si hlasitý v kině, tak si čurák, ale tím pádem. No a ne všichni si myslí to stejné, co ty. Ale byl překopený, ale možná uživo. Palisáda. I pár chlapů by ji dokázalo dlouho udržet.
Dobrý místo pro větší bitku, ale není krytý. Időjárás, fossátra, postából. Szart se ér az egész. Csak nem! Bicső, jak to máš obejít? Mi to nebaví a loadbot. Já chápu, Karle, já ti rozumím, ale prostě ty tak či tak. Když jsi hlasitý v kině, tak si prostě čurák v tu chvíli. Ale mi jedno, jestli film špatný nebo ne. Já vím, je mi to jasno, ti to nesere, ale já jim tak nějak říkám, co si myslím. Dobrý místo pro větší bitku, ale není krytý. A to jinak můžeš obejít. Jo, takhle můžeš, tyhle dvě cesty tu jsou jenom. Sáda. I pár chlapů by ji dokázalo dlouho udržet. Jak dobře pro něj? Když to říkáš. Jak mají ti pohani oproti labkům čisto. Dobrou chuť. Jasně, Karlo, jasně.
Struhy příbrné? No, proč ne, I guess. Ten jsem chtěl, kurva. No, to je jedno. Tyhle šípy už nikdo nepoužije. To je asi jedno. To tu můžu uložit, nebo to aspoň zkusit. To mi řekni, proč se najednou rozhodl otočit? A píče, vole. Musím je koupit více jedu, já mám jen jeden. Jsem si nepočítal, kurva. To je perfektní. To nebaví takhle loadovat, píčo, asi to vůbec s tím neužívám. Ještě mám, aha, tím pádem good. To jsem chtěl udělat, ale. Ty vole. Jídlo nemám žádné, ne. Já mi tam hodím ta zhouba, což je nejhorší, co tu můžeš mít. Můj vlastní recept. Přesně, to jsem udělal já. Jsem actually udělal já. Čím míň šípů, tím líp pro nás. Tak asi ještě nic není už, ne? No jasně, tak tím pádem zase loadovat. Pak kde se ukázal kurva najednou? Jsem ho tam vůbec neviděl. Nevadí, to nevadí.
To nevadí. Hlavně tady dobře můžeš dost peněz sebrat, to je super. To je dost super, že tady můžeš toho dost nafarmit. Můj vlastní recept. Tohle neustále něco píšou v té pracovní skupině, kromě z toho jebe. Čím menší půl, tím líp pro nás. Že? Tím pádem, kde se sebral ty vole ten druhý? Červenal jsi tu spavnu nebo co? Asi jedno. Zase peníze sebrat. Tohleto. Jsem rád, že když tam dáš ten jed, že se ti nevypotřebuje, což je to super. Čím menší půl, tím líp pro nás. To je to super. On je tam celou dobu schovaný? Co? Si vole, bych ho ani, ani neviděl. Vlastní recept. A šípy už to mají za sebou. Tyba, mě tady se fakt nebaví s takovýmhle nastavit textový za hovno. Ach.
Není nad dobrý koření. Přesně. A šípy už to mají za sebou. Ok, to je trolling. Co to má být? Já vím. Tyhle šípy už nikdo nepoužije. Nerozumím tomu. Já se jen pohnu, jemně se fakt pohnu, pomalinku, potichu. Je to, že si mě najednou všimne. Nerozumím, fakt ne, píču. A když ho trefím do hlavy, tak mu to nedá one shot, takže nevím, co s tím udělat. Nebo aspoň pochybuju, že když ho trefím do hlavy, že ho to zabije. Můj vlastní recept. A šípy už to mají za sebou. Jo. Tábory ílet neměl ančák, bozmek. Píčak. Mám tu něco svýmu hodit, jakože? To by odlákalo aspoň.
No. Vypadni nebo skončíš pod drnem. Čech? Při... co? Proč jsem ho nemohl zabít, ale... Nerozumím. Můj vlastní recept. A šípy už to mají za sebou. Všechno si sundám. No, oni mě viděli. To byla úplně celá horda těch vojáků. Co to, nebaví mě to, ale nebaví. No, já nevím, co nadělám. Já jsem tady živou vodu, no a ti dám ty piču živou vodu, zhouba. Není nad dobrý koření. Jsem tam dal prostě, já mi tam dal ještě hýl do té polévky, mě jebe, ne? Tyhle šípy už nikdo nepoužije. Jak se tu náhodně spawne ten enemak? Vysvětlete mi to. To tak špatný duha je. Doing same stuff over and over and over and over and over again.
Do you know the definition of insanity? Čím méně šípů, tím líp pro nás. Ježíš, ok. Ten se tu zase náhodně sebro. Zas. Jak se tu najednou sebereš, čuráku? Nad dobrý koření. A šípy už to mají za sebou. Ta-da-da. Půl hodiny kvůli takovým stupidním sejbu mě poser na hle zada. Můj vlastní recept. Šípy už to mají za sebou. Zase tu jde. Ty vole, odkud se to ale kurva vezme, to prdel, mě to tak sere tenhle animák. Prostě celou dobu se tam ani jednou tady neukázal a teď se to prostě ukáže. Nad dobrý koření. Čím míň šípů, tím líp pro nás. Na věži mají výhled do širého okolí. A ty lučišníci, tohle bude problém.
taková smradlavá díra. Bydlet bych tu nechtěl. Já vím proč mě našli v tuhle chvíli. Jsem si vědom toho, ale neměl jsem jinak možnost. Vlastní recept. A šípy už to mají za sebou. Jo, chci, když ho zabiju, musím ho někde schovat, ale tak je problém v tom, že je to ten druhý Enemak schovaný, tamhle. Je to Enemak? Není to Enemak. Není. Teď by neměl být žádný poplach. Aspoň v to doufám. Kdo tam? Co se to tam děje? Mám hlad, že bych sežral vlastní boty. Co tu chceš? Padej, než ti pro ženu kopí prdelí. Dobrá, já to končím, ale to nemám. Stejně musím jít spát hned. Dobrá Karla, já se omlouvám, že jsem nezahrál nejlepší pro Game Moves, ale je tomu tak klasikér. Dobrá, já tady jdu. Uvidíme se zase někdy možná. S Bohem.